Víla Veseluška. Ahoj děti, dnes si přečteme vánoční pohádku na dobrou noc. Je to pohádka o Barborce. Pozor, ať mě nezašlápneš, polekala se hvězdička. Co tady děláš? Divila se Barborka. Spadla jsem z nebe a asi brzy v tom sněhu zhasnu, posteskla si hvězdička. A nechceš jít se mnou domů? Hvězdička chvilku zaváhala a trošku smutně řekla. Asi ano. Barborka hvězdičku vzala opatrně do ruky a ta jí krásně svítila na cestu. Barborka se s hvězdičkou vrátila právě, když se rodiče s jejím bratříčkem chystali strojit stromeček. Pojď nám pomoct věšet ozdoby, volali na Barborku. Hvězdička vánoční stromeček viděla poprvé. Mohla bych si sednout támhle na jeho vršek, nesměle špitla. No samozřejmě, zajásal tatínek a hned ji tam vysadil. Hvězdička byla ze všech vánočních ozdob nejkrásnější. Při slavnostní večeři, když maminka dávala pozor, ať děti nesní žádnou rybí kostičku, přiletěl Ježíšek a přinesl všem dárky, nejvíce však Barborce a jejímu bratříčkovi. Co pak tady děláš, hvězdičko? Podivil se zvonivým hláskem Ježíšek. Spadla jsem přímo z nebe do závěje a Barborka mě zachránila. Posadili mě na stromeček, odpověděla hvězdička. A líbí se ti tady? Řekl Ježíšek. Líbí se mi u dobrých lidí, ale stýská se mi po mých sestrách na obloze, posmutněla hvězdička. Tak poleď se mnou, řekl Ježíšek. To bychom ale zkazili Barborce Vánoce, odpověděla hvězdička. To máš pravdu, zaváhal Ježíšek, ale pak ho napadlo. A co kdybych se pro tebe vrátil po Vánocích? To bych byla moc ráda, rozzářila se ještě více hvězdička. Ježíšek už ale musel pospíchat, protože nesl i jiným dětem dárky. Hvězdička svým světlem prozářila celé vánoční svátky. Tak krásné Vánoce jsme ještě nezažili, usmívali se tatínek s maminkou na své děti. Když se v lednu chystali odstrojit vánoční stromeček, najednou hvězdička zmizela. Hledali ji po celém domě i na zahradě, ale nikde ji nenašli. Až večer před usnutím na Barborku jedna malá hvězdička z oblohy zablikala a jen Barborka věděla, co to znamená. Každý večer před usnutím hvězdičce zamávala a ta na ní z oblohy šibalsky mrkla. Bylo to jejich tajemství. Pohádku pro vás, děti, napsala Věra Mykysková. Tak dobrou noc. Odebírej náš kanál, ať ti už nic nového neunikne. Ahoj!